Stále tam děláš, ne? Adrenalin bolí. Adrenalin bolí. To nebyl ani pěší štěbel. No. Starý, zvekujete, že to nedrží. Hodně vleže. To bude rozbitá huba, piček prase stane, vole. To na ten chleba z toho hořčice, starý, vole. Já už tam nelez, kdyby to mohl tady dělat. Děleš tam, ní? Starý, hej. Protože nemůžeš vylez tak, vole, tak nemůžeš moc ani slést, kurva. Počkej do lesa dřeva. Mrneš tou dolů, vole. Jo, už tam... Když ta sanitka tu dojel, že starý? No, sanitka tady ani nevěde, vole. Bude muset s vrtulníkem. Starý. Jo ti poradím, Jinak kredit, se kurva, boty, vole, kredit. starý. Ty tu máš druhý boty, ní, otázky. Bacha! No kurva! Nebo je to Ser na to, kurva, už. Hej! Jdeš koukej mi do píče, jo, to je šklonka mrdnou, vole. Pirát, začne tu volož, jako. Adrenalin bolí. Pouštěj mi! Hej, ty už je, nedívej ty ulici, no. Včera, jak je byl, jako toho krbu?